nového videjka a dneska budeme hrát Brookhaven. Minulé natáčení jsme hráli Space Rider. Dneska ten se jmenuje Brookhaven. Na to tady máme Premium Pass. Jsem to Frankman. Tak. Nevím, jestli jsme se na to uspěli, na to jsem to chtěl. To nevadí. A budeme tu nabírat lidičky. A jestli chcete jít do mého Squid Game hry, tak v minulém videu se podívejte, tam máte můj nick, tak mi ho pošlete jako frienda. A můžete hrát, já vám to ještě jenom ukážu. Tady ještě. Ondrásek 881. Tady, to první. To je můj nick. A můžete se vydat můj za premium limuzině. To je moje premium limuzině. Já mám premium limuzině. Tak mám, no a i toto auto, to je mě moje. Mám vrtulník. Mám tu novou stíhačku a jsou tu upgrade, jako to už je trošku déle. Je zahačíčka, ale je tež nová jinak. Tak. Pokud se vrátíme vrtulníkem, tak prosím vás dejte na toto video, dejte like a odběr, ať mě podpoříte takovou a budu moc rád. A teď si jdem ukázat, kde bude náš Squid Game. Squid Game tajná místnost, kde bude. Jdem si ukázat. A jak já jinak jezdím, takže když mám 70 rychlost, jak já jezdím. Ten mi cesty. Je tak, jak to tak ne, já jsem to chtěl, že? A jak to já jinak parkuju. Normálně jako, ale ne. A tady půjdem, jestli to neznáte tu tajnou místnost. Já už jsem dlouho docela. Tady. Na to půjdete tak. A schovat pistol. Jdete tady. No pojď, do Squid Game. No si nechce, tady dám postele a budete tady přespávat. Teď se chce no, to je teď. A vidíte se. A tak máte vše. No, nemáte si všechno, máte si zbraně nějakou, tohle zbraň, karta, máte tu kamera a mám tu garda lidi. Mám tu garda, teď tu dáme postele. Teď to tady, tak na toto. Tady si tu postelu. To je to stejné. Tak tady naskládám. Tak, to pár postelí. Ale dávám na to limit, to je tak až škoda. To si dám pořád. To je prostě neznal. Tady přivodáme. Tady dáme. Tady dáme. Vodopruh dáme. Tak vidím. Zruším. Limit. A tak. Dáme takhle postilku, to napíšeme do škoda. Ale bude to dobrý. Tak, tady dáme ještě ochránku, jestli můžeme po ochranu, jestli nám nikdo nedostane.
Jestli mám dát tak. Něco nového. Tak přidá lidi. Tak to je docela dobrý. Spousta lidí přidá aspoň konečně. To. Tady projdem to taríčku. Můžete tak smačnete. Jdete po moji pokynu a to budeme natáčet živě na. Jestli se to jako někdo bude chtít přidat, tak pište nějaké do komentářů do Squid Game a to přímo budeme natáčet živě na Twitchi a tam se jmenuji Ondra S. 200 lidí. Takže tak. A přímo ten Squid Game budu natáčet živě, ať můžete jako se tak podívat. To jezdíme šílené, ale to někdy je tak, no. Podívejte se i na to videjko s peckou, byste jako mohli. Můžete s brkoličkem. A když se skončíme, dát někam. A já mám jako friendy, kteří jsou velkátí jako tak. Takže si teď přímo nehraju. Pak se jinak poletíme z toho šťáčku, ale to nemůžu vůbec říct. To vám to tak řeknu. Neumím moc říct. Ale kdyby umím říct. Ani zaparkovat. Kdybyste viděli, jak já stíhačku a vrtulník zaparkuju, to by nikdo se mnou asi nechtěl letět. Protože to trvá, jako docela než to spadne. To se taky nechce. Když tak sedm, takže to. Svítově zlepčené. Ale já pojedu. Rychlíme. A jak chcete jako i musíte premium a jak se chcete dostat stíhačce nově, tak to vám ukážu toto. To je taky tutoriál, to není. Jak vám to ukážu jako. Takže vezmete tuhle červenou kartu, jdete tady, dáme vidět. A musíte jít do téhle, tady se partnete, tady dáte door a tady dáte stíhačku. Ne, jako poprvé už nejdu. Nikomu nepodáme, jako všechno to jde úplně. To je taková pojďme. Ano, to jde. To jako já to nechci zletět, ale já když vyletím jako nahoru, tak musím narovnat. Možná dneska budu aj natáčet ty kapy, jak dopadnou. Minulé kapy, jak byly sklady, ty sklady OG sklady, tak jsem je hrál a měl jsem 255 bodů, to bylo docela dobrý. To jdem skočit. Spadla, jo. Někdy se proboudnem, a někdy spíš ne. Se vždycky neproboudnem. No, teď to skáčem. Je tak, a to jsem si nahodu, takže já si vezmu hezké Ferrari. To. A dohledám si někam. No, to bylo to nejlepší díl, ale nedělám to. Minučičky. Toto, vidíte.
to vezmeme, tam jsem říkal, co je. Já mám repole žlutou na tenhle korárek. No se mi to daří, já to zabavu. Tak je to, jak jsem zavírá a daleko. Takže to jsme tady dostali. Moc to nejde vidět, když jsme za slunkem. Nebo jako je teda ve sněhu. Nejde vidět, to je dost bílého. Jako moc, třeba tady. No tady, jako takhle. A jsme dostali, nejsme jako rychlí, jako nejsme prostě pomalí. A jdem se proletět dronem. Je tady přešlípní. Tak se mi moc nepovedlo docela. A skončil tam. Co to je tady? Myslím, že nebyla mohlo by nějaká tajná místnost. No, to je to všechno. Jo, to je to. Vidíš, mě tajnou místnost. To nevím, já jsem to ještě jako nenašel. Ale jako to jsme to našli, takže můžeme teď dělat speciálně. Kdyby se nám nepovedlo to místnost. Teď jako by se nám nevím, že ji znalíme. Když se tady proskáčím na severní low paper tape. Takže teď jsme u konce videjka. Takže zájemte tady like a odběr a podpořte mě a tak dále. A u tohoto videjka jsme skončili a napište do komentářů svůj nick na Squid Game tady v Robloxu budeme dělat Brookhaven a tak dále. Takže čau tady, mějte se a u dalšího videjka.